Takže čus lidi, já jsem Freebets a já vás vítám u dalšího videa z série NHL24 a dneska pokračujeme nájezdy za Freebetsov a dneska, jak jste si nejvíce psali, tak se utkáme proti Šelmám, Bílí tygři Liberec, já doufám, že porazíme a my jdeme rovnou na to. No a dámy a pánové, vítejte v naplněné YouTube aréně, kde se schyluje na tady ty nájezdy s Freebetsem. Každopádně Liberec začíná v bránce, máme dneska Elišku v Rezicky a Oskar Flint se rozjíždí a Eliška super to teďka zachránila. Teď to vypadalo, že Oskar bude skórovat, každopádně Eliška všechno zvládla perfektně. Tady jdu já a bohužel Hreňák, tyjo Hreňák, ty chytá teďka v Liberci. Já jsem bohužel teďka nedokázal střelit gól. Přitom v minulém videu jsem dal úplně všechny, myslím teda, Najman, tyjo, dobře Eliška, ještě že ho tam máme, holku šikovnou, Eliško, pokud se koukáš, tak samozřejmě napiš komentář, tady jede Dave27, Dave Horký, já jsem fakt takový vocas, ty vole, já se omlouvám, ale to nebylo na schvál, Dave, to nebylo na schvál, rozhodně to nebylo za ten drunk stream, kdy jsi domělil panáky absintu, Birner, a tak toto Eliška vychytala parádně, luxusně. Každopádně pokud se vám videjko líbí, zanechte lajčisko, budu strašně moc rád. Každopádně tady je Cyril Medvěd. Cyrilku, ty vole, bohužel Hreňák si poradil i s Cyrilem. Každopádně je to velmi napínavé a to se mě moc líbí. Tady je Filipy. Každopádně dámy a pánové, já mám úplně novou televizi. Super Eliško, super, já mám úplně novou televizi. Takže mám teďka vlastně níž trochu webku, ale už jsem to nějak tak nastavil. Pro mě ty nájezdy jsou teďka úplně víc ještě extrémnější. Slíva! Ty vole, bohužel, pan Slíva nedal góla, no a jsou tady rozstřelový nájezdy, myslím, ne? Je to tak? Faško Rudas? Ne, ještě ne, Faško Rudas? Dobře, Eliška, dobře. Uf, já vím, že teďka Jirka Vrchota se určitě také dívá a fandí Liberci. Každopádně doufám, že Freebetso zvítězí a Komeťák bohužel nezakončil vůbec gólově. No a teď jsou tady ty rozhodující nájezdy. Kelly Klíma se rozjíždí. A zrovna von. Hele, hoši, kdyby to byl úplně někdo jiný z Liberce, no dobře. Ale Klíma, já jako Komeťák absolutně Klímu nemám rád, to se omlouvám. A podívejte se na to, jak si poradil tady s tím nájezdem. My musíme dát jinak, Liberec povede 1-0. Pojď! Gól! Martin Podlešák 1-1. Tak to je neskutečný obrat ve hře. A toto ještě bude hodně napínavý, takže máme 1-1. Hreňák toto nevychytal. Nádhera, nádherný gól. Gratuluju ti. Tady je Bulíř. Tak Bulíř je velmi nebezpečný. Eliško, dobře Eliška. Každopádně dámy a pánové, Merry Christmas. Pokud se díváte dneska, tak je to 23.12. a já vám přeju šťastné a veselé Vánoce, protože do té doby asi už žádný videjko nevyjde. Každopádně po Vánocích startuje mistrovství světa juniorů, tak to budu samozřejmě točit, to se nebojte. Mucha, a ne na vašem přijímači, ale teďka se rozhodl, že dá gol, ale nedal, takže mucha nedává. Každopádně nebojte se, mistrovství světa juniorů bude natočeno, natočím to pro vás. A nevykašlu se na to, doufám. Gambler teďka, bohužel. Hreňák úspěšnej, no je to napínavý. Uvidíme, jak dlouho ještě pojedeme. Knot, tak toho se bojím, že dá. Ronald Knot. Prostřelil Elišku. To bylo mezi betonama, myslím, mezi nožkama. Ukáž. Myslím, že jí to šlo mezi nohama. Bohužel, toto je osudový nájezd. Krále, Vašku! Hreňák bohužel pokryl tady tu střelu. Liberec teda vede 1-0, ale nic se neděje, dámy a pánové, vůbec se nebojte. Freebetsov ještě zabojuje. Oskar Flynn. Minule dal góla, nebo nedal, myslím. A teď tyčka! Tyčka zachránila Elišku, no tak teď to bylo neuvěřitelný. Tak já musím dát gól za toto, musím dát gól, pojď. Freebets! Ty vole, mezi nožkama, ale Hreňák to ještě tak... Takhle tam dal tu ruku, musel tam prostě dát. No bohužel zatím 0-0. Najman se rozjíždí, Eliška v pozoru. A suprově Eliška jako ještě vododila. Ty vole, Eliško, dobře. Ty se toho vůbec dneska nebojíš, Eliško. Každopádně tady Dave27 může zvrátit hru. A je tomu tak, ty vole, Dave, dobře Dave. Tak Dave Horký, podívejte se na to, jak se mu
úspěšně povedlo dát takhle Velhrňákovi. Parádní gól, parádní branka, takže gratulace. No a my teda vedeme 1-0, Birner, a Eliška lapačko, takhle jenom, to je kouzelnice, to je čarodějka. Každopádně tady se rozjíždí, kdo to je? Cyril Medvěd, to je Cyril, Cyrile! Není to gol, ty vole, teď jsem neviděl, kde je puk vůbec, teď jsem si nebyl jistý. Každopádně by to možná ani neplatilo, protože by to bylo vrážení do brankáře Filipy a Eliška se rozklekla a chytá tady tu střelu. Zatím to vypadá velmi nadějně pro nás Slíva. A gól! Yes, Sebastian Slíva. A to znamená, že Free Wetzel dorovnává na 1-1. Pane bože, ještě že tak, ještě že existuje Bůh. A rozhodnou úplná odveta, náhlá smrt, Oscar Flynn se rozjíždí. Pane bože, prosím, ne, dobře Eliška, ty vole. Hej, to mě baví a já doufám, že to baví i vás tady ty nájezdy za Free Wetzel. Protože Freevec tě tu vítá a dává gól. Jo, vole, jo. Hezky pěně, tak to je absolutní comeback do zápasu. Lukáš Freevec, neboli já, jsem dal nádherný gól, ještě mě tam takhle podrazil. Ale vedeme, to je parádní. Tady je Najman, který chce vyzrat na Elišku, ale Eliška to bohužel nechytá. A Adam Najman dorovnává na 1-1. Dave minule dal gola. A bohužel teď se nekoná tady hit paráda Daveho. No, rozjíždí se Birner. Je to za stavu 1-1 a 1-1. Birner dobře Eliška. Birner to možná myslel dobře, ale na Elišku prostě neměl. No a tady je rozjetej Cyril Medvěd, ty vole, kdyby mě tam nechytl, vole, se tou hokejkou, tak bych možná dal do prázdné. To je rychlá smrt. Filipy. Dobře, Eliška, dobře, přeskakujeme všechno, je to náhlá smrt, hele, Slíva, minule dal gola, minule, Sebastiáne, vole, ježišmarja, škoda, náhlá smrt, Faško Rudas, teď nebo nikdy, cokoliv, pojď, dobře, Eliška, hej, to je napínavý, jako kšandy, komeťák, správnej komeťák by mohl dát gola, nedává, pane bože, jak dlouho to ještě bude trvat tady ten zápas. Pane bože, pojď, Klíma, ne. Tyčka pomohla Elišce. No a tady jede Martin Podlešák. Marťas. Gól! Free Wetzel vítězí, dámy a pánové, 2-1 nad Libercem, dámy a pánové. Toto je pecička na závěr, já doufám, že jste si toto video užili jako já. Já vám přeju šťastné, veselé, ať pod stromečkem najdete to, co si přejete, co se si přáli, a my se uvidíme, jak budu točit mistrovství světa juniorů. Nebojte se, nájezdy s Free Wetzelem budou stále pokračovat, jenom si od toho dáme trošku pauzičku. No a my se teda uvidíme u dalšího videjka, zanechte like, odběr, kdo je tady novej, blížíme se na 700 odběratelů, prosím, chtěl bych to dát do konce roku, takže sdílejte tady ten můj kanál, nebo tady to videjko, a já se těším příště, ahoj.